poznali. Blíží se začátek houbařské sezony, alespoň tedy v čase, kdy nahrávám tento díl Zlatých časů. A já ani nevím, jestli už jsem vám tu vyprávil za ty roky, co Zlaté časy připravuji, o tom, že se neřadím mezi příliš zdatné houbaře. A tak jsem přemýšlel před chvílí o tom, proč tomu tak je. Všude okolo mě se to houbaří jenom hemží. Moje žena by byla schopná i na Saharské poušti najít pravého hřiba, nebo aspoň bedlu. Já patřím mezi ty, kterým se v této činnosti bohulibé nedaří. A to dlouhodobě. Pátral jsem potom, proč tomu tak je. Možná je to tím, že v dětství jsem se učil houbařit se svým otcem, s maminkou ani tak ne, protože tuto stejně zoufale nebavilo jako mě. Otec byl ale velmi zarputilý a svéřepý houbař, ale to víte, tam u nás v severních Čechách, v okolí Libochovic, to není úplně, a hlavně v té době, to nebyl zrovna houbařský ráj, protože, co si budeme povídat, severní Čechy v době, řekněme, 70. let minulého století neoplývaly ani tím nejčistším ovzduším díky blízkosti například jisté chemičky a různých vzdálených elektráren a podobně. My jsme houbařili ve dvou lesích, jmenovali se Chrastín a Šebín, pokud si dobře pamatuju, nedaleko Evaně, u obce zvané Horka. No a v podstatě jediné, proč se podařilo vždycky otce mě vylákat na houby, byla slíbená malinová limonáda na Horkách v místním hostinci, taková ta, pamatujete, když jste se jí napili, tak vás ještě dvě minuty bolelo tady uprostřed čela, tak pátrám po té malinovce, i když tu a tam na ní narazím, tak ta chuť už se asi nikdy nevrátí, ono to spíš souvisí s tím dětským jazyčkem. No a houby tedy veškeré žádné, tehdy jsme hřiby říkali i houbám, které běžně například v jižních Čechách moje žena ani nezbírá, ani se pro ně neohne. A bylo to zoufale nudné vždycky dopoledne, navíc umocněné vysokým vedrem a otcovým tempem, protože on tím lesem proletěl jako při požáru, řekněme, takový hořící les opouští sova, tak přesně tou samou rychlostí se můj otec s prázdnou tornou na zádech řítil tím Chrastínem nebo Šebínem. No tu a tam jsme narazili třeba na bedlu. Já tedy zásadně nikoliv, a proto jsem se ani nenaučil správně ty houby rozeznávat. Víte, navíc to ještě umocňovala taková ta společná svačina. Já to bože nenáviděl. Matka všude sebou tahala chleba máslem, jak se říkalo u nás v rodině, a doteď si pamatuju i tu červenou umělohmotnou slánku někdy po válečných let, k tomu vajíčko natvrdo. Umíte si představit, co se s tím chlebem a s těmi vajíčky stalo během 4-5 hodinové túry rozpáleným lesem. No, tam někde na Pařezu jsme to pojedli, matka se pokusila dvěma cigaretama zapálit les a tím ukončit to houbařské utrpení. Většinou se jí to nepodařilo, přesně řečeno, nikdy. A tak jsme to museli absolvovat až do hořkého konce, kdy s tím bídným úlovkem se otec vracel, aby se chlubil všem sousedům, jak úžasně rostou letos houby. No, já na to měl názor jiný. Zůstalo mi z toho jenom to, že dodnes poznám opravdu jenom tu bedlu. Když jsem našel krásné hřiby jednou na návštěvě u známých, tak jsem se s nimi řítil do chalupy, abych se pochlubil. Samozřejmě byl to jeden hořčák vedle druhého, o něčem takovém jsem neměl ani ponětí. Přiznám se, že jediný pravý a nádherný hřib jsem našel před lety v Plané nad Dužnicí, a to jenom díky tomu, že jsem si s prominutím odskočil na kraj lesa a tím, že jsem jaksi ustrnul na pár vteřin na jednom místě, tak se mé oči zabodly do takového houští, kde ten jediný hřib mého života skutečně na mě čekal. Uznejte, že okolnosti jsou to poněkud nejapné, tak se s tím ani moc nechlubím. Já stále čekám i ve svých 56 letech, že ta pověstná jiskra přeskočí a ze mě se ten houbař stane na stará kolena. No, zatím se tak neděje, držte mi palce. No a během toho, co mi budete držet, si můžeme poslechnout další skladbu. Tentokrát nás ve Zlatých časech navštíví po nějakém čase Ivan Mládek se svým banjo bandem a bude to jeho, řekl bych, skoro kultovní píseň Hlásná Třebáně. Pohlednice. No a stačí zalovit jako v osudí a vytáhnout jakoukoliv černobílou fotografii a oni se ty vzpomínky začnou hlásit sami o sebe. Přesně takhle to bylo i s jednou velmi nekvalitní takovou tu malou čtvrcovou černobílou fotografií.
na které je vidět muž, který je až po krk zahrabán v písku na takové nepříliš prosuněné pláži. Okolo něj stojí skupina pubertáků, mezi kterými teda jsem zahledl i sebe v poněkud anorektičtějším provedení. Bylo mi tam takových nějakých 11, možná 12 let. Ten muž, který byl naším vedoucím, a okamžitě jsem si vzpomněl i na jeho jméno, jmenoval se Tomáš, měl takové zrzavé dlouhé vlasy až na ramena, byl to takový světoběžník, dobrodruh a na tehdejší dobu velmi svobodomyslný člověk, který byl strašně fajn a všechno to příkoří, kterým jsme ho jako pubertáci zahrnovali, si určitě nezasloužil, protože vlastně na všech fotografiích, kde se on vyskytuje, je v této nedůstojné pozici a sice pokrk zahrabán v písku, tedy znehybněn, kouká mu jenom hlava s poněkud rozpačitým výrazem a úsměvem, který se snažil vyloudit zřejmě kvůli fotografovi, který opakovaně pořizoval ty snímky vždy, když jsme ho tímto hanebným způsobem paralyzovali v tom vlhkém valském písku. Ono to totiž souvisí s výměnými tábory ministerstva školství. Nevím, jak se to podařilo mé matce, ale pravděpodobně díky tomu, že pracovala ve školství v uvozovkách, tedy v kanceláři rektorátu ČVUT, tak získala nějaký kontakt a já jsem se na několik těchto výměnných táborů do Německé demokratické republiky podíval. No, že by to byla zrovna romantická vzpomínka, to se říct nedá, protože později jsem se pak dozvěděl, že jeden z těch táborů sloužil i za války, ovšem účelům, tedy s proměnutím docela jiným než tedy rekreačním, a tak trochu nepatrně tam s námi i zacházeli, byly tam takové ty povinné hraní Apple Place, kdy jsme museli celý tábor nastoupit okolo 6. hodiny hraní a provádět různé rozcvičky, samozřejmě patřičně komentované našimi telecími adolescentními hlasy. No a pokud si vybavím to, jakým způsobem jsme se chovali k tomu našemu vedoucímu, no vůbec to nebylo závidění hodné. Zkrátka parta spovykaných puberťáků, vybavím si, že dokonce cestou do tohoto tábora jsme dvě noci trávili v Berlíně, samozřejmě ve východním Berlíně. I na to mám zvláštní vzpomínku, jak nás vzali na tu slavnou berlínskou televizní věž, ve které je ta kroužící restaurace, a já jsem poprvé v životě viděl ten zásadní rozdíl mezi nočním životem východní metropole a té západní. To byl tedy, přátelé, tak zásadní rozdíl, že řečeno slovy mého švagra, který když byl poprvé na západě, co by jinoch se probudil v autobuse v nějaké západoněmecké metropoli a pronesl slavnou větu: "Ty vole, samej Tuzex." No takže takhle přesně já jsem si připadal. No a v tom Berlíně jsme prováděli všelijaká alotria, já bych to shrnul do dvou slov, pirš whisky. Ano, to si pamatuju dodnes, i tu odpornou chuť této lihoviny, se kterou jsme se posílili, pak tam byl nějaký hrozný průšvih. No a zbytek pobytu jsme toho nešťastného vedoucího v podstatě permanentně jenom zahrabávali do písku. No, měl si to s náma vyřídit možná ručně, určitě bychom si to zasloužili. Proto i po těch letech, milý Tomáši, pokud třeba posloucháš a vzpomeneš si na tu partu těch nevděčných pubertáků z Glove, z východu německých pláží na ostrově Rujána, přijmi po letech, prosím, mou hlubokou omluvu a také následující píseň. Bude to Edith Piaf a píseň Jezabel. V zlatých časech dospívala Edith Piaf. No, jsme u vzpomínek, jak jinak by tomu mohlo být ve zlatých časech. Já jsem nedávno, ani nevím proč, marně vzpomínal na jedno zvláštní slovo, kterým se označuje odpad, který vzniká při výrobě cukru, tedy takové to první zpracování cukrové řepy. A určitě mnozí z vás to slovo znají. Já jsem si za boha nemohl vzpomenout, jak se ten odpad, který se hromadí v okolí cukrovaru, jmenuje. A pak mi to najednou naskočilo. Ano, přátelé, my jsme tomu říkali šáma. Šáma, a vlastně to byl jeden z okamžiků, který se dá považovat za nejvíc vzrušující v tom mém dětství, protože pakliže začala dlouhodobá řepná podzimní kampaň na Libochovicku, tak to byl signál k tomu, abychom se vypravili do okolí libochovického cukrovaru, ze kterého vedla taková několik desítek metrů dlouhá rezavá roura, nevím přesně o jakém průměru, zhruba 10-15 cm, která se v pravidelných intervalech vždy rozkymá celá
a nejdřív z ní šla horká pára, no a z ústí této rezavé krokodýla nebo nějakého hada připomínající roury se po chvíli začala valit právě ona zmiňovaná šáma s takovou zvláštní nasláblou vůní, dodneška si to pamatuju, a ta začala plnit obrovskou jámu, která byla nedaleko libochovického cukrovaru. Jak říkám, bylo to natolik vzrušující, že jsme vydrželi sledováním tohoto divadla trávit celé dlouhé, ne hodiny, ale dny, přátelé, tak si považte, jak šťastné dětství to muselo být. Nakonec nebyly mobilní telefony, nebyly žádné tablety, nebyla Wi-Fi, nepotřebovali jsme ji. My jsme zkrátka trávili čas věcmi, které by dnešním mladým lidem připadaly asi tak zoufale nudné, že si nedovedu představit například své dcery, jak v době puberty dlouhé hodiny pozorují nějakou rezavou rouru, ze které každých 20 minut se začne vykašlávat taková odporná zapáchající hmota. Pro nás to tenkrát bylo obrovské divadlo, takové soukromé Las Vegas. Ono to o něčem vypovídá. Na druhou stranu jsme byli děti poměrně zdravé, zocelené, protože vlastně veškerý volný čas jsem trávil venku s kamarády a na kole. To už se od dnešní generaci říct nedá. Chraň pánbu, že bych chtěl mentorovat. Každá generace má svoje, ale já jsem strašně rád, že můžu vzpomínat i na takové drobnosti a z dnešního pohledu už skoro historické zajímavosti, jako na to, jak si libochovický cukrovar začal pochrchlávat a na chvíli vlastně produkoval věc, které se říká šáma. Kdybyste někdo věděli, proč se to tak jmenuje, klidně mi to napište, protože já jsem si lámal hlavu, jak to slovo vzniklo, jestli je to z němčiny, z čeho, nevím. Kdyby to někdo z vás věděl, dejte mi vědět, budu vděčný. No a je před námi další hudební číslo ve Zlatých časech. Vrací se k nám Mr. Evergreenu, jazzový zpěvák, který je dodnes mezi námi a je to skvělé. Je to pan Tony Bennett. Ve Zlatých časech Václava Kopci dospíval Tony Bennett a teď, abych trochu podrážil angličtináře, skladba se jmenovala Are You Having Any Fun? To koukáte, co? Jak se stále nelepším ve své angličtině, ale to už jinak nebude. Já jsem tady před časem vyprávil o tom, že mám tu čest a velikou radost moderovat cyklus pořadů, které se zabývají historií jednotlivých dopravních podniků České republiky. Je to zejména výsledek mého přátelství s jedním z ředitelů, je to Slavoj Dolejš, kterého zdravím, a on je už 10 let ředitelem dopravního podniku v Českých Budějovicích. A seznámili jsme se tak, že mi bylo právě před několika lety nabídnuto, abych jedno velké slavné výročí tohoto skvělého dopravního podniku, abych moderoval takový den otevřených dveří. Je to krásná vzpomínka, řadu těch akcí z toho dne mám zmapováno na videu. Představte si, že jsem poprvé v životě mohl řídit elektrický autobus, nebo dokonce mě nechali řídit historický trolejbus. Pravda, pouze tedy v areálu dopravního podniku, ale to víte, co je to pro Václava Koptu za úžasné zážitky. No a dokonce jsem se svezl i v takové replice poštovního vozu z roku 1907, jestli se nepletu. Takové naprosto unikátní záležitosti, ale většinou ve zrenovovaných vozech. Ale pak za mnou přišel kolega, já říkám kolega, tedy řidič kolega, takový doajen dopravního podniku, muž, kterému už bylo přes 70 let, velmi přátelský, a ten mě začal přesvědčovat o tom, že se musím svést i v tom jeho exponátu, a to byl autobus, přátelé, já bych to typoval někdy tak maximálně ze 40. spíš z konce 30. let. A nebyl úplně v provocídním stavu technickém, tedy rozhodně se nedá říct, že by to bylo snadné na ovládání. A on mě lákal na projížďku alespoň v areálu, ale už se tam začali hrnout lidé, tedy cestující, že se chtějí svést taky. On jim v tom nebránil a teď pod tlakem nejen jeho, ale i těch cestujících jsem se nechal přemluvit k tomu, že se pokusím s tímto autobusem alespoň popojet, protože považte, že busy z této doby neměly žádné posilovače, ani brzd, ani řízení. O tom, jakým způsobem a složitě se v takových vozech řadí, no o tom by se dali psát romány. Dvojí sešlapávání spojky, veliké meziplyny, tak, aby se ty synchrony nepotloukly. No, zkrátka, taková šoféřina opravdu patří k těm nejnáročnějším a člověk musí o tom autě vědět úplně všechno, aby si troufl se vůbec rozjet. No a v tomto velice nepříjemném rozpoložení jsem se nacházel, ale nebylo zbytí, připadal bych si jako zbabilec, kdybych se alespoň
nepokusil s tímto velice vzácným exponátem popojet. No, ale víte, ona zrovna ten den probíhala celá řada jiných akcí. Byl to den nadupaný nejrůznějšími zážitky pro ty návštěvníky. No, já o tom neměl ponětí, totiž, že především ve chvíli, kdy já se pokusím s tímto vzácným autobusem rozjet, takže hned vedle mě, asi 20 metrů od nás, bude policie České republiky předvádět, jakým způsobem si její přepadové komando poradí s případným teroristickým útokem na autobus. Součástí prezentace této skupiny policejní, abych tak řekl, byl samozřejmě začáteční výbuch. Víte, jak oni postupují, že vlastně ten dělbuch toho teroristu má ohlušit a vlastně on ve strachu a ve stresu potom samozřejmě je lépe zmanipulovatelný těmi policejními mládenci, kteří to prostě umí, tohle řemeslo. Já jsem o této demonstraci síly policie České republiky neměl tušení. A teď si představte, letní odpoledne, úplně spocený Václav Kopta, vynervovaný na nejvyšší míru, se pokouší rozjet s tímto velice vzácným historickým autobusem. Lidé na mě pokřikovali, natáčeli si mě na mobil, do té chvíli bylo veselo. Jenomže přesně v okamžiku, kdy jsem se dotkl řadící páky, vedle mě exploze jako hrom, taková šlupka, že mi ta šaltpáka vypadla z ruky, je to natočené na videu, působí to velmi komicky, i když v tu chvíli byste se krve ve mně nedořezali. Zkrátka, já jsem byl přesvědčený, že explodovalo něco v tom mém historickém autobusu a že jsem to nenávratně poškodil. Uf, ještě teď se mi rozbušilo srdce, když si na ten okamžik vzpomenu na vyděšený pohled toho mého kolegy, který se rovněž domníval, že jsem mu jeho miláčka jaksi znehodnotil. Všechno dobře dopadlo, jsem tady, jsou tu i mý cestující a považte, že se mi dokonce podařilo obět dvě slavnostní kolečka s tímto autobusem a dneska už bych si s ním troufnul jet třeba až do Varny. Je tady před námi další hudební číslo, zůstaneme v těch jazzových vodách. Vlasta Průchová zaspívá svou verzi slavného Evergreenu, ale pozor, je to nahrávka z roku 61 a je unikátní tím, že na ní doprovází Vlastu Průchovou jazz trio vlastně z roku 61, kdy vznikly a byly to tři velice talentovaní hoši, Jan Hamr, tedy syn Vlasty Průchové a bratři Alan a Miroslav Vitoušovi. To bylo obrovské zjevení junior trio, takže poslechněte si, jak jim to krásně šlape dohromady. Tam, kde se nachází technické muzeum, a já jsem uvědomil, že díky tomu lockdownu mám počas se tam letosně chtěl lockdownu, ale díky tomu, že všechna muzea byla dlouhodobě zavřená, tak jsem rád získal obrovskou chuť jít do toho technického muzea znovu podívat. Takže zelená, oranžová, červená, tak to má být v originále, měl jsem dokonce takový.
ostatní čočky akademika Vychtilého. Ach bože, jak blízko jsem byl třeba nějakému zásadnímu objevu. To myslím samozřejmě ironicky. Pojďme na další, tentokrát dvě hudební čísla. Je tady Jiří Suchý a po něm zaspívá Václav Neckář svou verzi písně Lady Jane s výborným textem Eric Kretschmara. Jiří Suchý nám zaspívá Bei mir bis du schön. Vzpomínáte?